sakryši. To je špatný, to je špatný, to je to špatný. Tak nevím, co myslíš, drahouši? Mám obětovat dámu? Nemám obětovat dámu? Obětuj dámu. Jak myslíš? Ale teď... To byl tak, to byl tak. Sakra. Miluji vás. Ten blbec vedle, to je váš muž. Dobrý, že? Sakry. Ale teď, ale teď, ale teď. Jsem počestná žena. To jo. V sobotu nemohu? Tak to ne, tak to ne. Snad v pondělí odpoledne. A jo, ono by to šlo. Probůh, buďte opatrný. Ten blbec vedle je můj muž. Tak to jo, tak to jo. To jo. No vidíš. Vidíš, jak to jde. Pardon, promiňte laskavě, nechci vyrušovat, ale... Je, promiňte. Ano, tak co děláte, člověk? Ano. Porazil to pindíka. Tady vedle táhne, je tady, prosím pěkně, volné místečko. Ano, ano, že tady máme volné. Děkuji vám. Ano, to je po party. Děkuji vám. Uložte figurky. Ano. Tady budete mít místečko, habaděj. Děkuji vám. Drahouši, musíme pamatovat na Navrátila. Ano. Bude se balit. Pane Vrtní. Prosím. Platím, nebo se ztratím. Jsem tady, prosím. Taková čtyři pívečka, prosím. Jak to? To bude nějaký umyl, ne? Já jsem měl jedno pivo. Žena měla jedno pivo. To jsou dohromady dvě. A počkejte, sakra, tady jsou popletený tácky. Můj tácek má tady ten pán vedle. Oni si ho pořád se ženou podstrkovali. Ale to ti se těm nepovědět, tady vůbec v žádném případě se tady, tady vůbec nejde. Promiňte, laskavě, ale já vůbec nejde. Vezme a ti nekecej. Co mě budete vykládat? Vy jste na svůj tácek napsal, že jsem blbec a... To je tady hle ten tácek s těma čtyřma pivama. No. Na mém tácku je napsáno, že žena v sobotu nemůže. Tak se dobře podívejte a dejte sem ten tácek. Ale co by se pravděl, tak co budu dobu právo, co budu čekat, já jsem to pořád nějaké opovídání. Buď tácek je chvap, co budu dobu právo, co budu dobu právo, co budu dobu právo, co budu dobu právo. Dejte to jasný. Prosím, podívejte. Tady hle. V sobotu nemůžu. Snad až pondělí od odpoledne. Buďte oprt. Co to je? Opat... Jo, opatrný. Kolka, ty škrábeš to jednoho. Opatrný. Ten blbec vedle je můj muž. A dvě piva. Žádný štyr. Tohle je můj tácek. To psala moje žena. Ten blbec vedle jsem já. Jedno pivo měla ona, jedno jsem měl já. Přece nejsem blbec. A tady, prosím, podívejte se. Miluju vás a čtyři piva, jo. Miluju vás a... No, teď je to jasný, prosím. On miluje mou ženu a má čtyři piva. Teď je to jasné jako packa. On miluje a má čtyři, já jsem blbec a mám dvě. No ne? Herbun, teď mě to došlo. Co ty to děláš? Co ty si to hovoluje? Promiňte, hodně, ale zavolejte policajta, já mu valím taky těch 15.